Zámek Krštiny patří Mendelově univerzitě v Brně. Slevomat nám pomáhá obsazovat kapacitu zámku nejen v sezóně, ale i v mimo sezónu. Další výhodu vidím v tom, že Slevomat promuje nejen zámek, zámeckou restauraci, ale i krásy a zajímavosti blízkého okolí. Slevomat se pro nás stal překvapivě významným obchodním partnerem. Díky intuitivnímu partnerskému rozhraní je pro nás administrativa velmi jednoduchá. Prodejem přes Slevomat jsme v podstatě obsadili celou mimo sezonu. Slevomat nám umožňuje zajímavou propagaci našich novopražských hotelů. Spolupracujeme se Slevomatem rádi. Kromě vyššího obratu nám samozřejmě generuje vyšší zisk, nebo cenové kalkulace jsou výhradně na nás. Co hlavně oceňujeme, je, že i klienti Slevomatu jsou ochotní na hotelu utratit další peníze za doplňkové služby a v neposlední řadě nám přibývají klienti, rozšiřujeme si vlastní databázi klientů, které následně můžeme sami oslovit. Se Slevomatem spolupracujeme přes 4 roky. Za tu dobu se Slevomat pro skupinu Living Bad stal největším online prodejním kanálem. S firmou Slevomat.cz spolupracujeme už 6. rokem a znamená pro nás stabilní obchodní partnerství. Nejdůležitější při spolupráci se Slevomatem.cz je pro nás rychlé a vstřícné jednání, stabilní platební transakce a úplná marketingová i ekonomická podpora. Slevomat nám dokáže prodat pokoje nejen v sezóně. Díky tomu máme od začátku dubna do půlky listopadu kontinuální provoz. To bychom sami nikdy nedocílili. Hotel získal skvělou propagaci a obrovské mediální zviditelnění.